Máme to konec roku a tak jsem se rozhodla si tady odložit takový video vzkaz mému budoucímu já. Což asi víte, protože jste si přečetli název. Čau Niko. Počkej, natáčíš ještě vůbec? Protože jestli ne, tak proč tohle dělám? No to je jedno. Jak se máš? Já se mám super, až na to, že by mohl být snít, no. Ale jinak jako... Kolik máš odběratel? Už jsi dosáhla 100K? A s tím spojený máš merch? Jestli jo, tak se teď zvedni, dojdi pro ně a ukážu na kameru, buď to nemáš na sobě. Věc, co mě hodně zajímá, jak bys shrnula uplynulý rok? 2020 nebyl nic moc, a tak by mě zajímalo, jaký byl ten tvůj. A kdo je prezident? Zůstala jsi na gymplu, nebo jsi šla na střední a udělala si prosím tě maturitu? Protože jestli ne, co jsi dělala těch 8 let? Inteligentně jsem zapomněla dodělat outro, takže vám to říkám takhle. Rok 2020 nebyl pozitivní, na rozdíl od některých z nás. Haha, Niko, velmi vtipné. Ale nic není černobílý. Netvrďte mi, že jste letos nezažili nic, z čeho byste neměli radost. Já se vám musím přiznat, že mi tenhle rok snad přines víc štěstí, než si vůbec zasloužím. Každopádně vám do dalšího roku přeju štěstí, zdraví a dělejte, co vás baví. A to se dokonce rýmovalo, o to jsem šťastnější. Tak se mějte, čau.